Marketingová strategie buduje silné. Jde o návod, který by vám měl vždy napovědět, jak rozvíjet společnost, jak získávat zákazníky a stanovit provozní cíle firmy. Je to plán, který by měla mít každá společnost bez ohledu na její velikost. Jaké výhody poskytuje prodejní marketingové strategie? Prodejní marketingová strategie zahrnuje silné a slabé stránky firmy, cíle, kterých má být dosaženo, a způsob komunikace se zákazníky. Díky tomu můžete lépe poznat svou vlastní značku a zjistit, koho chcete svými produkty a službami oslovit. Díky tomu je možné zvolit nejefektivnější formu komunikace. Marketingová strategie má pro společnost specifické výhody. Určení cílové skupiny, analýza trhu a konkurence, stanovení marketingových cílů, stanovení nákladů na marketingové aktivity. Marketingová strategie je základem reklamních kampaní. Jak vytvořit prodejní marketingovou strategii? Vytvoření prodejní marketingové strategie začíná důkladným pochopením a poznáním vašeho produktu, služby a cílové skupiny. Produkt by měl odpovídat potřebám příjemců. Musíte si tedy položit několik otázek. Má to vyřešit problém, uspokojit potřebu? Jak se váš produkt odlišuje od konkurence? Proč je lepší než konkurence? Jaké problémy vašich zákazníků produkt řeší? Tvorba marketingové strategie. 2. Definování cílové skupiny. 3. Zkoumání současné situace společnosti. 4. Konkurenční výzkum. 5. Definování rozpočtu. 6. Příprava akčního plánu. 7. Výběr správných nástrojů. 8. Měření efektů akcí a modifikace strategie. Jak měřit efektivitu marketingové strategie v prodeji? Měření efektivity marketingové strategie v prodeji je možné díky marketingovým ukazatelům, které poskytují poznatky o tom, jak konkrétní prvky strategie fungují. Je jich mnoho a označují se jako KPI, Key Performance Indicators. Mezi nejdůležitější patří míra konverze, návštěvnost webu, podíl návštěvnosti webu a získaných potenciálních zákazníků, podíl potenciálních zákazníků k zákazníkům, náklady na získání vedení, procento prodeje z online kanálu, dosah sociálních sítí a zapojení publika, efekty e-mailového marketingu,